Takže čau lidi, já jsem Jakoubek Šmirounek a jdeme se ochutnat Blue Takis, ne, Takis Blue Heart Cheat. Ne. Hodně jak ty klasický. Doufám, že budou chutnat i takové. Jsou modrý jak šmoulové. To však to má úplně normální chuť jak ty červený, kámo. Míčo, stačí, ne? Hele, je to dobrý, dávám tomu 7 z 10, protože to má stejnou chuť jak ty červený, ale jako kdybych neměl ochutnávku těch červených, tak 9. A stejně pálí, podle mě. Tak